Mně to je fakt úplně jedno, jestli ty knížky uděláš jednou za 2 roky, nebo za 5, nebo za 7. Že fakt se držím toho romantického gesta, že když se ta knížka udělá v hlavě, tak pak musíš najít způsob, jak ji jako vyndat, že jo. A mě to trvalo teda roky. Já jsem ji psal jako spousta let. Dřív jsem psal ty knížky za 3-4 měsíce, teďka si myslím, že za 4-5 let. A ty důvody jsou nejrůznější. Jednak chodím do práce, jednak jsem byl u toho, když vyrůstaly děti. Prostě skvělý. Knížka je teď 360 stran a z velké části se odehrává kolem řeky Sázavy, což je na několik dohodů šutrem od Prahy. A vlastně si myslím, že je to, že jsem se k ní tak propohřbil, že já jsem dělal furt nějaké ty pohřby, takže mi nezbývalo, než se stát humoristou. A to, že člověk je citlivý, že do něj řízneš a něco z něj cáká, to je taková obecně známá pravda, tak jsem asi zachycoval takový pocity, kdy se tohle děje, ale ten člověk se ještě směje a chechtá. V veliké části se tahle ta knížka odehrává právě mezi různýma vesnicema a místama a různýma brlohama z okolí Sázavy. A já jsem se svoje dětství prožil u Sázavy a teď se tam prostě vracím, že jo, na takový různý místa. Takže se to hodně odehrává mimo velké město. A já jsem několik knih napsal vlastně inspirovaných pobytem ve městě a přežíváním ve městě. A tak teďka to zkouším mimo. Já si vlastně myslím, že je to úplně jedno, jestli ten hrdina je ve městě, nebo jestli je mimo to město. Ale je fakt, že já nemám nějak rád moc technologie a ten život městský je natolik technologizovaný, že mě tolik jakoby neláká k těm popisům. No. Knihy se píšou samozřejmě z toho, co zažiješ, co slyšíš, co čteš v jiných knihách a v tobě je pak z toho taková nějaká srostlina, srostenice a z toho to celý vychází a nedokážu říct se tím hlavním inspiračním zdrojem. Prostě život, smrt těch blízkých, to tam je všechno promotané. A pak taky jde o tu praktickou věc, že pokud ty mrtví už jsou na tom hřbitově, tak nemusíš furt za nima běhat do těch nemocnic, že jo? Za jedným, za druhým a furt se starat jako a vlastně máš pocit, že jim se ulevilo a tobě zrovna tak a můžeš začít psát něco rozmáchlejšího. Ale já si myslím, že tato knížka je sevřená a je kontrolovaná a já jsem strašně rád, že jsem si na ní dal čas. Jako jo. Taky jak říkám, chodím do zaměstnání, v kanceláři jsme 3 lidi, kteří telefonují a chodí návštěvy, takže to většinou děláš po nocích nebo o víkendech. A jsem rád, že jsem tomu dal ten čas a nemůžu se pořád ale zbavit určitý rozmáchlosti 3 teček, což je taky dědictví po Sélinovi a dědictví po Hrabalovi. Ale myslím si, že ty 3-tečkový výkřiky jsem jako omezil a silně seškrtal. No. Taky jak to u mě je, většinou ta kniha vznikne a já ji pak osekávám. Jako z legrace jsem říkal, že si připadám jak bobr, který z borovice udělá sirku. No. Takže já jsem určitě takových 80, možná 100 stran zase vyházel. To, co je spontánní, přepisuju do nekonečna. Ty kapitoly jsou psané 40krát nebo 60krát. Jo. Nevím, jestli mi to úplně povedlo, to nevím nikdy. Ale jako spontánní to není. No. No je to pravda, že my těžce pracujeme, já myslím, současní lidi většinou těžce pracujeme s patosem, jo, že před věcma, který by nás rozechvívali patosem, prcháme do takového šklebu. Jo. Není to jen česká věc, i když Češi to mají, myslím, specifický. Je to obecná věc, že se jakoby prostě chováme možná daleko zprostějc a drsnějc a řeči, které se řinou z televize a které se řinou i z těch nejvyšších míst, jsou jako zprostý, tak zprostý, že si to jako ty předkové nedokázali představit. Ale možná o to víc máme jakoby ostych. Jo. Vem si, jak v angličtině prostě každý
druhý písnice je Love, láska, jo, ale my v té střední Evropě nebo v Čechách se stydíme říct. Stydíme se opravdu nějak dávat najevo smutek, velký city, že jo. A většinou si to zjednodušujeme groteskou, jako i já. Já myslím, že já jsem třeba opravdu nečet nikdy knížky hry svýho táty, nebo nechtělo se mi číst jakoby třeba Ramen Kámen a bolest, který byl v každé české knihovně mýho dědy. A myslím si, že pro příbuzní obecně to dost těžký. Jako radši s tím člověkem prostě opejkáš brambory, nebo já nevím, vybíráš trička, než abys nějak složitě diskutoval nad jeho dílem. Je pravda, že vlastně ta moje práce v knihovně Václava Havla hodně navazuje na to, co jsem dělal vlastně od malička, jo. Ať to byl Revolver Reví, nebo ať to bylo, já nevím, od času zakládání Respektu, takže nějaký ten společenský pohyb vlastně vnímám pořád. To je vlastně pořád stejný. Je fakt, že být reportér v politickém týdenníku je daleko dobrodružnější, než uvádět literární a společenský pořady. Ale jinak lidi, co sem chodí, a chodí sem za těch 5 let hojně. Samozřejmě spousta úžasných, zajímavých témat, který tvýmu rozhledu po světě pomáhá přinášet. Jo. Jako teďka dávám dohromady pořad s Tatarama, je to ze tatarskou společností v Praze Kitab. A část té mý knihy se třeba v nějaký zkratce zase groteskní toho záboru Krymu dotýká. Jo? Uvádím spousta spisovatelů z východní Evropy, my už jsme střední Evropa. A pokud uvádím lidi z Běloruska a Ruska a Ukrajiny, tak se pořád konfrontuju s českýma dějinama, s tím, co já jsem prožil, co mě formovalo. Takže určitě jako na bezprostřední psaní ta práce v knihovně Václava Havla nějak působí. No?